nějakého klíka a chci vám ukázat, co jsem dostala k svátku. Takže, Maxíku, ty jsem nechodil hlavně. Ať máme toho médiu, tady toho. To jsem dostala. To jsem mohla vidět z toho videa. Ten overall s tím styčem, možná si říkala, že mi je velký, ale není, akorát hele. Tak boxinka. Počkejte. Ještě milka čokoládu. Ne, Maxíku, ty jsem nechodil hlavně, ať to lidi nevidí. Protože o to by se hlavně stalo soutěž, miláčku. Takže od tady jsem dostala tady ty náramky a ještě merci. Ne, Lásko, ne, projdi tam, šup, ale projdi tam, ale. No, a co, ty jsi se ukázal, nejde pryč. No, takže tak. Dostal jsem merci čokoládku. A ty se to vidět, chápeš, to ty hlavu bílá. Počkej, ne, Maxi, stůj, čekej. Ne, promiň. Tak, ať si dám hrát. Dobrý. To je ne, Maxi, ještě od nás se nedostala. Marcinko, ne, koupám. Já vím, že si chceš se mnou hrát. Potom to porozradíme, ale počkej, Marcinko, jo? Takže Segram píše krásný svátek, ať si zdravá a šťastná přeje Adél a Zděnda. Máme tě rádi. Tak a dostala jsem pastelky z Pepka. No potom tady máme takovouhle podprsenku se smajlíkama, která, já vám potom řeknu, kolik stála ty věci. Tady jsou dvě podprsenky, no, s melounem, no, ty jsi tam prošel, ty hlavu bílá. Potom jsem dostala čelenku, jakože ten make-up, takhle. No, potom jsem dostala tepláky. A to je všechno. To je všechno. Takže tepláky, ty nevím, kolik stále, protože ty jsou sejdeřa. Tady to taky nevím, to tam není napsaný. Ale dvě podprsenky, ty stály pajsku, se platí. Jedna podprsenka to stála 30 korun. A tady ta stála 50 korun, pastelky. No a potom jsem od ní ještě dostala ty. A ty stály 25. Ty prstínky. Ale já jsem udělala takovou věc, že jsem to vlastně nechala a že se to nechám až jakože na Vánoce. Že budu mít víc dárků. A potom po Vánocích, nebo jakože ještě den z Vánoc, vám ukážu, co jsem všechno dostala. Půjdu do pokoje a všechno vám to ukážu. Takže se na vás těším, papa.